Arktida je víc než jen ledová tundra. Její obyvatelé mají bohatou historii a zásady víry, které zůstávají neovlivněny vnějšími změnami. Její mytologie je plná zajímavých božstev, bláznivých příběhů, fascinujících tvorů a děsivých démonů. V dnešním videu prozkoumáme tajemství Arktidy a těch, kteří ji nazývají domovem. Vítejte u série Temné záhady, mýty, legendy a folklor. Než se ponoříme do mýtů a legend, je pravděpodobně dobré udat si nějaký kontext a základní znalosti o inuitské víře a kultuře. Polární kruh pokrývá severní Kanadu, Grónsko, Aljašku a Sibiř. Tato území byla vždy obývána domorodými skupinami, které mají mnoho různých jmen. Současní obyvatelé dávají přednost tomu, aby byli známí jako inuité, což v překladu znamená lidé. Takže mluvit o nich jako o inuitech nemá žádný velký význam, protože je nazýváme prostě lidmi. Termín inuité je velmi široký, protože odkazuje na populaci více než 150 tisíc lidí, rozptýlených v mnoha regionech a odlehlých oblastech. Inuité se přirozeně větví do svých vlastních podskupin, které mají různou víru a tradice. Takže ne vše, co bude dnes zmíněno, může platit pro každého obyvatele Arktidy. Arktida je nehostinné a nemilosrdné místo pro ty, kteří nejsou zvyklí na její podmínky, což z ní činí poměrně neoblíbené místo pro usazování lidí a prozkoumávání turisty. Pozitivní stránkou toho je, že inuitská kultura a tradice zůstaly do značné míry konzistentní a neovlivněné vnějším světem. Inuité věří, že všechno, ať už je to člověk nebo zvíře, má duši nebo ducha, který se označuje jako inua. Tento duch existuje také v jezerech, horách a rostlinách, což nás všechny činí sobě rovnými a proto se ke všemu kolem sebe musíme chovat se stejnou úctou jako k člověku. Pokud si tedy lidé a zvířata jsou rovni, jejich zabíjení představuje zajímavé dilema. Aby však inuité přežili, neměli jinou možnost, než zabíjet zvířata. Když lovci zabili zvíře, museli dodržovat specifické rituály a tradice, aby zajistili, že se zvířecí inua znovu narodí do jiného zvířete nebo živé bytosti, a tak cyklus pokračuje. Některé z těchto praktik zahrnovaly pověšení zvířecí kůže na několik dní, umístění jeho useknuté hlavy na tyč čelem k mrtvole nebo umístění čerstvé vody do tlamy mrtvého zvířete, aby nemělo žízeň. Pokud jsou tyto kroky provedeny správně, zvířecí inua se reinkarnuje a při přechodu informuje ostatní zvířata o tom, jak s ní bylo zacházeno. To je důležité, protože to není lovec, kdo vybírá, které zvíře bude zabito, je to zvíře, které si vybírá, kterému lovci dá svou inu. Neprovedení správných rituálů včas může způsobit, že se duch rozlobí. To má za následek smůlu a v nejhorším případě se duch převtělí do démona. Lední medvědi se v Arktidě ocitají na vrcholu potravního řetězce, s výjimkou lidí jsou vrcholovým predátorem. Jakkoliv to může být děsivé, inuité se i tak spoléhali na lov ledních medvědů, protože byli závislí na jejich mase na potravu a kožešině na oblečení. Inuitští lovci uctívali Nanúka, velkého ledního medvěda. Byl pánem všech medvědů a rozhodoval, zda je lovec hoden. Jak jsem již zmínila, i zde se dodržovaly speciální tradice, aby si Nanúka usmířili a zajistili se dobré výsledky budoucích loveckých výprav. Po úspěšném lovu byla kůže ledního medvěda na několik dní zavěšena na speciálním místě v iglu jako projev úcty k Nanúkovi. V závislosti na tom, zda byl lední medvěd samec nebo samice, byly přinášeny specifické oběti, jako jsou lovecké nástroje nebo pouzdra na jehly, které mohl medvědí duch použít v posmrtném životě. Logika těchto obětí spočívá v tom, že pokud se s mrtvým ledním medvědem zacházelo dobře a byl poslán do posmrtného života v dobrém stavu, podělil se o to s ostatními ledními medvědy. A tak, když nastal čas, aby zemřeli, věděli, kteří lovci s nimi budou zacházet dobře. Na druhou stranu ti, kteří zanedbali provádění správných rituálů obětí, měli při následných lovech potíže.
protože lední medvědi se také podělili o to, kterým lovcům je třeba se vyhýbat. Inuité vyprávějí příběhy o legendární rase známé jako Tunitové, prvních lidech, kteří obývali tyto oblasti. Byli vyšší a silnější než Inuité. Antropologové se domnívají, že Inuité mají na mysli lidi, kteří obývali Arktidu před nimi, kteří byli známí jako Dorsetové. Určitě nebyli prvními obyvateli Arktidy a neexistuje mnoho důkazů, které by ukazovaly, že Dorsetové a Inuité někdy koexistovali. Inuitské příběhy vypráví o Tunitech, kteří žili v okolních vesnicích. Byli to silní, ale mnohem jednodušší lidé. Ve srovnání s Inuity byli docela bázliví a snadno byli zastrašeni. Když Inuité postavili kajaky pro lov, Tunité toho nebyli schopni a tak si místo toho půjčili kajak bez povolení. Následoval konflikt, když byl vrácen poškozený. Tunité se obávali následků, uprchli ze země a nikdy se nevrátili. V některých příbězích Tunité jednoduše přenechali většinu nejlepších lovišť Inuitům a neměli jinou možnost, než odejít hledat nový domov. Pod mořem podél ledového pobřeží se skrývá tvor známý jako Kvalupiluit. Ruce s plovacími blánami, šupiny, ploutve a slizká zelená kůže by odpovídaly popisu vodního tvora, ale jejich vzhled je mnohem záhadnější. Dlouhé nehty a dlouhé vlasy s kabátem, který běžně nosí inuitské ženy, stačí k tomu, aby z dálky většinu lidí oklamal, zejména děti, které chtěli ukrást. Čekají na břehu na děti, které se zatoulají příliš blízko k vodě. Někteří tvrdí, že přízračné hučení je to, co přitahuje děti blíž. Když se děti přiblíží natolik, aby viděli, že to není rodič ani člen rodiny, je už příliš pozdě. Dítě je pak vhozeno do vaku a odneseno. V některých případech používají vysoký zvuk, který je schopen paralyzovat jejich oběti. V čem se pak tyto příběhy liší je to, co pak dělají s dětmi. Někteří tvrdí, že děti utopí a požírají. Jiní říkají, že děti zachovávají a udržují naživu ve stázi, kdy mohou čerpat z dětské energie, aby si udrželi své vlastní mládí. Což je v podstatě činí nesmrtelnými. Existují také záznamy, kdy byly děti ochotně dány Kvalupiluitům. Matky a babičky, které se snažily uživit své rodiny, vyšly na břeh a dali své děti pryč. Zřídka to bylo vnímáno jako forma trestu za špatně se chovající dítě. V drtivé většině případů se však nejednalo o opuštění. Věděli, že než aby děti zemřely hladem, Kvalupiluit je udrží naživu, aby mohl využít jejich energii. Jakmile rodina mohla znovu lovit a sbírat jídlo, vzali si děti zpět. Kvalupiluit připoutal děti k sobě pomocí mořských řas, aby nemohli utéct. Kdyby se někdo dostal příliš blízko, stahli by dítě zpět pod vodu. Lovci proto museli v noci čekat v blízkosti plovoucích dětí a těsně před východem slunce je odřízli a vrátili jejich rodinám. Ti samí lovci by museli přechytračit Kvalupiluity, protože se o nich říkalo, že je téměř nemožné je zabít v jejich přirozené podobě. Vyzývali je nebo je nutili, aby ukázali své schopnosti, oklamali je, aby se proměnili ve velrybu nebo tuleně, kteří pak mohli být zabiti a odvezeni zpět domů jako potrava. Podobně jako mnoho příšer po celém světě, které číhají ve vodních plochách, jsou příběhy o Kvalupiluitech varovné, strašidelné příběhy, které mají děti odradit od nebezpečných vodních ploch nebo v tomto případě zamrzlých břehů a jezer, které se mohou kdykoliv prolomit. Mahaha je další groteskní démon, zlomyslná a sadistická postava. Jeho vyzáblá postava, dlouhé řídké vlasy a šlachovité končetiny trochu připomínají člověka. Jeho pronikavé bílé oči, ledově modrá kůže a dlouhé ostré drápy ho však odlišují. Neustálý úsměv a nekontrolovatelné manické chichotání je nejlepší šancí, jak Mahaha identifikovat, než by bylo příliš pozdě. Mahaha se potuluje Arktidou a hledá oběti, které by mohl zabít. Dělá to tak, že je lehtá k smrti, což je poměrně divné, ale není to poprvé, co jsme se setkali s myšlenkou lechtavé příšery. Takže je zřejmé, že lidský strach z toho, že budou ulechtáni k smrti, není tak neobvyklý. Ti, kteří se stali oběťmi Mahaha, byli nalezeni se stejným širokým zmrzlým úsměvem.
Inuité vymysleli poměrně základní, ale účinný plán, jak se vypořádat s tímto konkrétním démonickým problémem. Přelákali Mahaha k jezerům a nabízeli mu napít se vody. Když se naklonil, aby si vzal zmíněný nápoj, Inuité ho strčili do vody a silné proudy ho odnesly. Sedna je jedním z hlavních božstev inuitské mytologie. Je bohyní moře a všech jeho tvorů. Vládne také podsvětí a jeho duchům. Sedna má několik příběhů, které se pokoušejí vysvětlit její původ. Mnohé z nich se týkají poněkud rozlobeného otce. Nejjednodušší verze popisuje Sednu jako obra s neukojitelným hladem. To vede k tomu, že zaútočí na své rodiče. Její otec se rozlobil, vzal ji na moře a vyhodil ji ze své lodi. Zatímco stále visela z boku lodi, usekl jí prsty. Ze jejich obřích prstů, které její otec usekl, se staly tuleni, velryby a mroži. V jedné verzi vzali rodiče Sednu na moře ve svém kajaku a když se strhla strašlivá bouře, mysleli si, že je za to zodpovědná ona a hodili ji přes palubu. Když se držela kajaku, otec jí uřízl prsty ve třech fázích – špičky, klouby a druhé klouby. Tato verze je zdaleka nejnázornější. Spadla do oceánu a její prsty se staly mořskými tvory, nad kterými měla kontrolu. Také kontrolovala, která z těchto zvířat budou zabita lovci. Pokud by tedy někdo neprojevil Sedně správnou úroveň úcty, mohla by způsobit hladomor. V jiné verzi tohoto příběhu Sedna odmítla sňatek s kterýmkoliv z nápadníků, doporučených jejím otcem, a místo toho si vzala psa. Ale tomu se budu věnovat podrobněji až za chvíli. Jiný příběh líší Sednu jako krásnou dívku. Pokud jde o manželství, mohla si vybírat ze všech lovců ve vesnici, ale všem řekla ne. Jednoho dne se objevil tajemný lovec a nabídl jejímu otci rybu výměnou za ruku jeho dcery. Nabídku přijal, ale místo toho, aby to jednoduše řekl své dceři, omámil ji uspávacím letvarem a dal ji lovci. Lovec vzal Sednu zpět do svého hnízda, kde odhalil sebe, nebo alespoň svou pravou podobu. Lovec byl obrovský ptačí duch a když se Sedna probudila, zjistila, že je obklopena hladovými ptáky. Její otec se snažil situaci napravit a svou dceru zachránit. Ptačí duch, pochopitelně rozlobený, že chce odstoupit od jejich dohody, však způsobil všemocnou bouři. Její otec, který nevěděl, jak bouři zastavit, hodil svou dceru do moře. Tentokrát, když se držela lodi, jí ruce zmrzly a prsty jí sami odpadly, což Sednu svrhlo na dno oceánu, kde jí narostl rybí ocas a v podstatě se stala mořskou panou. Žádný z příběhů o původu Sedny není nijak zvlášť šťastný a všechny končí v podstatě stejně, když je Sedna odvezena na moře a jsou jí useknuty prsty. S tímto typem příběhu o původu není překvapením, že ji mnozí považovali za pomstichtivou bohyni. Adletové byli kmenem psích lidí. Měli horní část těla lidskou a dolní polovinu psí. Podle příběhů vznikl tento kmen z velkého psa a ženy. V některých příbězích není tato žena jmenována, ale jak jste mohli před chvílí slyšet, je to jeden z příběhů, které se vztahují k Sedně. Žena v tomto příběhu žila se svým otcem a odmítla se vdát za muže. Místo toho se rozhodla provdat za velkého psa s bílými a červenými skvrnami. Z tohoto svazku se jim narodilo 10 dětí. 5 z těchto dětí byly psy a dalších 5 byly kříženci psa a člověka, kteří byli známí jako adletové. Nyní, když měli 10 hladových krků, které museli nakrmit, padlo břemeno lovu na otce ženy, který se rozhodl, že se na výchově svých podivných vnoučat nechce podílet. Místo toho je všechny posadil na loď a odvezl je na odlehlý ostrov. Pak nařídil jejich otci, aby pro ně každý den chodil a sbíral pro ně maso. Manželka pověsila psovi kolem krku pár bot, aby je mohl vzít zpět jejich dětem. Jednoho dne otec naplnil boty kameny místo masa a pes se utopil, když se snažil doplovat zpět na ostrov. Žena na oplátku nechala své děti zaútočit na jejího otce. Tomu poté došlo, že zřejmě nezíská žádnou cenu pro otce nebo dědečka roku a plně se oddal tomu být padouchem. Jednoho dne, když šel na lodi v doprovodu své dcery, ji vyhodil z lodi. Když se držela lodi, usekl jí prsty, které se po pádu do oceánu proměnily v tuleně a velryby.
Žena se bála, že se její otec pokusí zabít její děti a poslala je do vnitrozemí, kde se měly rozmnožit a vytvořit vlastní kmen psích lidí. Zacházení od jejich dědečka by mohlo vysvětlovat, proč jsou obvykle nepřátelští vůči mužům a v mnoha příbězích končí zabiti lidmi, přestože jsou popisovány jako vyšší a rychlejší. Dalším důležitým božstvem je Thorngarsuk. Bůh spojený s podsvětím, smrtí a mořem. Nejčastěji se objevuje jako jednoruký muž nebo medvěd, někdy jako kombinace obojího. Je to zlomyslný démon uctívaný v částech severovýchodní Kanady a Grónska, kde jeho uctívači zanechávají oběti, aby vyvolali jeho ducha. Pro Inuity byl ochrannou postavou, kterou mohli vidět pouze šamani. Nauyakuksualuk, jinak známý jako Monster Gull, je obrovský pták, který létá kolem a čeká, až najde oběti, které by mohl popadnout a vzít zpět do svého hnízda. Existuje příběh o lovci, který hledal soby, když uviděl obrovského racka, jak k němu letí. Zvedl ho a začal s ním létat nad mořem. Lovec se bál, že se jim pokusí nakrmit jeho děti, vytáhl nůž a ptáka probodl. Jeho kůže byla silná a trvalo několik pokusů, než se mu podařilo prorazit jeho maso. Pták krvácel, až zemřel a spadl do moře. Muž, který nyní uvízl na moři, použil racka jako plovák, vytáhl dvě z jeho obrovských per a použil je jako pádla, aby se mohl vrátit na břeh. Ať už jde o démony, kteří by vás ulechtali k smrti, stvoření podobná mořským panám, která by vám unesla děti, nebo jen obří racky, můžeme se shodnout na tom, že přestože jsou inuitské mýty a legendy spíše obskurní, nejsou zdaleka nezajímavé. Díky, že jste dnes sledovali a brzy se těším na slyšenou. Do té doby si mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!